Dneska za náma přijel Gogo, aby jsme se vrátili do dob minulých, protože možná si pamatujete jedno z videí, které jsme natáčeli, obsahovalo to kolíčky a byli jsme tady ještě s Radim. Byla to velká bolest a dneska jsme se rozhodli, že tuhle bolest absolvujeme znovu, takže pokud chcete vidět další trpící videa, rozhodně dejte like, napište nám cokoliv do komentářů, protože hrajeme Mario Party a pokaždý, když někdo nevyhraje, tak si musí dát kolíček. Čeká nás šampionát v minihrách, já jsem ten duch, Tomáš je princezna a Dano je Yoshi, to je ten zelený. Takže let's go, dáme si třeba Toad Cup, dáme prostě první. Všetci jsme cez rok nehráli Switch, bude to easy. Jedu! Ok, let's go! Pozor! Nejkratší kus trávy. To je ta věc. A ne, princezna mě dojíždí. Kámo, proč mám pocit, že vyhrávám? Ne! Kámo, proč jel přes tu hlínu, která zpomaluje? Počkej, hlína zpomaluje? No jasně. Počkej, jaký boost? Jak to, že jsi tak zrychl? No, tam, protože jsem, tam byl boost? O ne, voda. Voda, ne. Voda, ne. No počkej, ale jenom ten, kdo vyhraje, si nedává, ne, Gogo? To si musíš dát taky. Ano, nedávám. Sorry, Danu, ale budeš si muset dát kolíček. Zbytočně jsem se těšil. Radost byla předčasná, no bohužel. Radost nemám. Funguje to tak, že když to dáš, nemůžeš to dát na jiné místo. Ne. Right? No. Dobrá, takže Tomáš zvítězil jako první a nemusí použít prostě princezna easy, kámo, není problém. Ach jo, ok, další minihra je Sizzling Steaks. Budeme přehazovat steaky. Jaj. Prohodím párkrát. Let's make a steak in a trattoria. Capture taken, udělal jsem screenshot. Teď další. Okay, díky, kámo, je to fakt skvělý. Doufám, že na mě bude, doufám, že na mě z Denda Polreich bude, kámo, pyšnej. Jo. Babica taky, kámo. A babica. Hlavně, primárně. Primárně babica, kámo. Gamer. I'm gamer! Oh yeah! Ok, poslední strana. Už máte všetky? Baby! Udělal jsem ten steak! Já mám steak, já jsem zlý kuchár, ale nie. Ne, já jsem druhý! Kamo, čtyři! Já mám mimo! Začínám znova, já mám. Kamo, Dano vůbec jako... Kámo, podle mě bychom měli dát... To není pokuta, že musím dát dva štípce. Pojď brát, prosím, že... Jestli tě porazí bot, tak si musíš dát dva kolíčky. Jo, kamo, když tě porazí bot, tak dva kolíčky. Ne, ale já jsem jednal mimo panice. Kámo, když tě porazí bot, tak dva... Kámo, tak dva kolíčky. No. Dobrá práce. Nech ta bolest je vyrovnaná, dám to na druhou stranu. Jo, kámo, na ucho to je hrozný. Kámo, teď si způsobil hroznou já bolest. Já vím, kámo. Protože on na ucho to první nezdá a potom začne strašně bolet. Po čase. Kámo, a celý tělo tě začne bolet, protože tam máš prostě takový ty jako... Nějaký blbý nervový energetický je, brány. To je jako akupunktura kolíčkama, nebo co to tak jako... Ale já myslím, že to po minutě nevypne, jako. Asi nebožat, kámo, jedem! Armáda zombíků! Musíme jenom kopírovat, já jenom kopírovat cestu jednoho z vás. Ne, on nás odrbal, on išel vrchu na poslednou sekundu. A máme lepší, je princezna. Kámo, proč jsme všichni nahoře? Já nevím, je to špatný nápad. Kopírujeme prosím, to. Prosím, že jsem dobře, prosím. Říkáš? Oh yes! Dobré, zůstávám dole. Speedin! Dobrý, ale Dano speed je za mnou. In. Princezna a Yoshi, ok, bot je minus. Hoši. Nikdo z nás nebude muset mít dva kolíčky, je to dobrý. O ne. Ne! O ne. O ne. O. Uni. Yes! Yes! Počkej, my jsme pryč oba dva, kámo! Bože, good morning! Aha, takže ne! Já jsem vyhrál. Iba duš už. Ak neskape, takže se to může stát. Ale ne, já jsem stejně vyhrál, ono to je na vteřiny, to je akorát do body. Je, takže, pánové, pro každého z vás tu mám jeden kolíček. Aspoň nás neporazil bot, ale to je dobrý. Ne, to je dobrý. Jako na další hru to dáme... Au! Proč bys si to dával na bradu, kámo? Dejme to v pohodě. Au! Tří kolky! Aaaa, kámo! Moje brada. Kámo, já jsem v pohodě. Chill, tak jo, let's go. Jedeš, Yoshi! Nožičky! Jedeš ty čižmičky! Ne! Jde bomby! Yoshi, ty to dáš! Yoshi! Kámo, někdo z vás to skočil? Ne! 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 Kámo, ty jsi vyhrál. Já vyhrál? Jo, Dano! Stotiny! Bráško, prvýkrát, co si štípec nemusím dať. Zavedl bych další pravidlo. Když ti v průběhu minihry spadne kolíček, tak toho musíš nechat, musíš se ho nasadit. Nemůžeš si ho nechat spadenej. Okay. Aby si měl jako nevýhodu. Vyhejbáme se fotbalistům. Ignoruj bolest, kamarádi. Fokusuj se na minihru. To je celý můj život. Ignoruju bolest. A fokusuj se na hry. Nice. Story of my life. Přesně, kámo.
Jo! Tak se rozkecal. Ne, my máme být životu. Ne, aha, my máme vlastně tři životy, kámo. Máme tři životy, jest, já už jsem se bál, kámo, že mě bot porazil. Kámo, jako mě... Ne. Jako vážně, jsme se nechali schodit všichni najednou. Jo, kotě! Kámo, porazil mě bot. Kámo, počkej, Dano má pořád dva životy, kámo. Dano, stále žije. Kámo, Dano vyhrál. A já jsem... Ne, dobře, jsi se porazil, kámo. Nebo jo? To je na Nevadí. Kámo, nás oba dva porazil ten bot. Kámo, se oba musíme dát. My si oba dva musíme dát dva klíče. Já jdu o rekord, alebo proč ještě hrát? Ne, ty nemusíš vůbec, se klidně můžeš teď. Teď už se můžeš nechat zabít klíče. Ok, chlapci, TikTok! Na Tomáši. Já si taky beru. A teď vidíme mini vítěze, ale to je jenom prostě jen tak, jakože pro ten pocit. Díky. I can feel my face. Beat the weekend, to jsem byl tam bezky. Yes! Já nevím, jestli vám gratulovat, ale tohle poměrně bolí. Jsem naprosto v pořádku! Nebude to také lehké. Mňa sa nezbavíš, tým zalu. Teď musíme vybrat matriošku, ve kterých je nejvíc matriošek. Kámo, to je trošku jsou takový skořápky malinko, ne? Ano, jsou takový skořápky, hele. Ta prostřední, jo. Je to ta prostřední. Ano. Je to pořád ta prostřední. Teď to je furt ta prostřední. Udržuje oční kontakt, jak na rande s čajkou. OK, OK. Ha! OK. What the fuck? Tak teraz to naozaj random. Jo, ne. Aha. Kámo, to je ta pravá, to je ta... Ne, kámo, není to ta pravá, vy jste retardovaný, je to ta uprostřed. Vám to říkám, kam jste se koukali, Easy, pánové, easy, prosím, porazil vás bot, chcete říct? Já nevím, jestli nás porazil bot. Já myslím, že vás porazil bot, kámo. Kámo, jako když prohraješ z kořápky, přijdeš o hodně peněz, takže byste se měli dát dva kulíčky jako za hodně peněz. Jako proč? No, protože jsi hodně prohrál, kámo. Okej, jdeme. Kámo. Jen přišel. My počkáme. Máte ještě dost peněz? Bonbonky musíme vyklepat z láhvičky a to mě to... Máme takéto fajné jelly beans. Tak kdo dá prvý von? Pozor, lebo toto jde botovi. Rychle otvoriť aspoň, ano. Ne, co s toho s mým hovorečem? A mě se zase prostě klikendy! Seš špatnej prostě. Aha! Pojď ven. Jsi zjist, teraz to zrychlil. Pojď. Jsou také velké. Kam mě se rozbilo vody? Jo! Kamo, ne. Kamo, bot vás porazil! Ne! Vás porazil, bot, ne! Kamo, mě se zdekalibroval ovladač, já nemám, podívej se, já jsem rovně. A je to na křivo. Konec, já jsem to chtěl vyházet. Tak si musím dát dva. Porazil tě bot, musíš si dát dva, Dano. Otváráme další balení. Proč jsme si dali tady tu minihru? Čiže oficiálně použitých 25 kolikov. V tomto momentě. Já mám jako fakt radost, že vyhrávám, ale mám zároveň takový bolesti, že si to ani neužívám, ty vole. Jdeme dělat palačinky, skoro jako s Jinisem, jenom bez Jinise. To tady bylo nedávno, no docela. Tak jo, kdo bude mít nejvíc palačinek, s Vezdou jsou za tři palačinky. Vem si toho. Vem jí. Můžu ti vzít jako palačinku z ruky třeba? Ne, nemůžeš. Ne. Vem si palačinku, prosím. Kámo, mě porazil bot? To je porazil bot? Mě asi porazil bot, kámo. Come on. Začíná být tak bolestivý. Kámo, já jdu potom len na schůzku. Představ si, jak tam přijdu s tím červeným ksichtem od těch kolíčků. Jdeme házet bumerang. Pojď další. Yeah. Já mám docela nevýhodu pro sebe. Proč? Protože mi to tam jedno. Po mně nechodí, vole. Hoď to! Kam nás všechny tři porazil bot. Děláme vyrovnané skóre a porazil všetký bot. Plus dva každý. Já už to nemám kam dát. Pojďme si rád závěrečnou minihru. Ten, kdo vyhraje, nemusí nic. Ty, co prohrajou, dávají si každej 4 kolíčky. Nikdy. Nech si to všichni zapamatuj. Nikdy. Máme tady letadílka. Ten, kdo přežije, je to last man standing, tak si nemusí dát 4 kolíky. Velmi zlavý nejde. Kámo, můžem nějak kiknout toho bota jako do toho, aby prostě vidí parad, jo? Kámo, ale stejně dostaneš prostě kolíček. To už... Já! Ne! Kámo, to si děláš srandu, jako vážně. Vážně mě to sejmulo. Kámo, jak nikdo z nás nemluví, brdě. Ne!
Já versus ty Dano. Jo, kotě! Já nemusím žádnej další. Kámo, my jsme vyhráli oba dva. My jsme vyhráli. Dal bych ti high-five, ale pozri se na seba. No ne, my se tam to fakt dalo, že... Já vím, ale Dan, ty jsi umřel dřív než Dano, kámo. A jeden z vás musí. Nepočkej, teď já jsem měl ještě jeden život. Ale já jsem nemal ani jeden zabraný. Kluci, daj si koliky, pozri se. Fajn, na... dobře. Ďakujem, že si zastal mou stranu, dau. Tři, konec, ukončujeme. A kamo, jest, to obočí bylo nejhorší. Už nemožete, hej? Já ani nevím, či ještě nějaké mám, ocitím tu bolest, tahle tam. No, no, přesně. Mě to furt bolí, já nevím, jestli tam jsou. Díky vám, že jste koukali na tohle video. Jsem rád, že Dano přijel. Berte tohle jako omluvu naše utrpení za to, že vlastně ještě nevyšel cover na Billie Eilish a... Já se to na zodpovědnost neberem, to jsou jeho povinnosti. Ne, to je jeho povinnost, on to vymyslel. Vůbec, ale teraz začínám točit na YouTube, takže, můj nový kanál. Takže my dva to jdeme teď natočit a nahrát. Mějte se krásně a zase příště s Marii nějakou a Vladimírem Tišnovským. Čus, bus, zárek, párek, on zahrouda. Nový video. I've been working low, I was trying to give myself some pain.